Milé ženy, já vás dnes vítám na setkání s Aničkou Burdovou, obyčejně neobyčejnou ženou, která se nebojí kráčet životem navzdory překážkám. Žurnalistka, literární mentorka, autorka knih a žena, která už ve svých 5 letech čelila životnímu zlomu, je dnes inspirací pro ostatní. O své cestě od tmy k příběhům, o odvaze tvořit a o tom, jak žít smysluplný život nejen pro sebe, ale i pro druhé, o tom všem si dnes budeme povídat. Aničko, já tě vítám v rozhovorech pro cestu odvážných žen. Já moc děkuji za pozvání a zdravím tebe, Danielko, i divačky, i posluchačky. Já se přiznám, my než jsme začali natáčet, tak jsme si s Aničkou povídali a já jsem velmi zvědavá na ten její příběh, protože my nejsme blízké přítelkyně, známe se opravdu jenom vlastně ze sociálních sítí, takže já toho příliš mnoho nevím. A o to víc jsem napjatá, co se vlastně dneska dozvíme, protože věřím tomu, že právě tvůj příběh může být obrovskou inspirací pro všechny ženy, které z nějakého důvodu věří tomu, že nemohou dosáhnout těch svých snů, protože tam něco je, co je brzdí. A ty si přes veškerý vlastně v uvozovkách nedokonalosti a nemožnosti, které se ti v životě udály, se vlastně dokázala postavit tomu životu tak jako krásně vstříc a žít ty svoje sny, ty svoje velký sny. Můžeš nás, Aničko, vzít do chvíle, kdy jsi ve svých 5 letech přišla o zrak. Co jsi z té chvíle dodnes vlastně neseš? Jaké to pro tebe bylo, že jsi byla poměrně malá holčička? No, bylo to, já vlastně, když se mě zeptáš tady na tu otázku, tak já se v první chvíli vidím ve vrtulníku, který mě tehdy převážel z nemocnice v Ústí nad Labem do Prahy do Motola. A bylo to v okamžiku, kdy jsem se ráno probudila a najednou jsem nevěděla. Já jsem v té nemocnici už strávila nějaký čas a tak nějak jsem prošla několik těch nemocnic a vlastně nikde se se mnou nevěděli rady, protože mně prostě se něco dělalo v nose, teď už mi to prostě prolejzalo nosní dírkou ven, krvácela jsem a prostě byla jsem pořád unavená, bolela mě hlava a vlastně nikdo nevěděl, co se se mnou děje. Ale vlastně do těch 5 let jsem byla de facto zdravá holčička, viděla jsem, lítala jsem s ostatníma dětma po vsi a když jsem se prostě po všelijakých těch peripetích dostala na tu poslední štaci nemocniční, tak jsem se prostě jednoho rána probudila a neviděla jsem. A v tu chvíli si asi lékaři uvědomili, že teda už na to nestačí, tak mě vyslali tím vrtulníkem do jiné nemocnice. A pro mě to tehdy bylo náročné, hlavně v tom, že se mnou v té nemocnici v tom Ústí nad Labem nikdo nekomunikoval. V podstatě mě vzali, dali mě do toho vrtulníku a já jsem nevěděla, jestli ještě někdy uvidím svoji rodinu. Nevěděla jsem, kam mě vezou, co se bude dít. No a pak už si vybavuju jenom ten okamžik, kdy jsem se probudila v Motole a to už jsem byla tuším po té operaci náročné, kde mi tedy odstranili nádor, který jsem měla v nosohltanu, už se mi tak jako rozrůstal po té hlavě. A shodou okolností, to je zvláštní, dneska se mi zdálo, ráno jsem se probudila ze snu o lékaři, který mě tehdy operoval se svým týmem a to byl docent Kabelka, který už teda několik let není na tomto světě, ale neustále na něj vzpomínám a byli jsme hodně dlouho v kontaktu vůbec s tím jeho týmem, takže tam jsem vlastně poznala úplně jiný přístup jednak těch lékařů a i myslím si, že pro celou moji rodinu to bylo takové, když to řeknu, ono to slovo už zní dneska trošku jako nadneseně, ale bylo to pro nás takové transformační, objevné, že vlastně život může být jiný a přístup lidí může být jiný, než třeba na tom malom městě. Já pocházím z Roudnice nad Labem, takže tam opravdu, jako to bylo tehdy,
když člověk přišel k lékaři a já se vzpomínám na tu první lékařku na ORL, za kterou jsme přišli s tím s maminkou, že teda já mám nějaký problém, tak vysloveně mamince vynadala, že si vymýšlí, aby nemusela chodit do práce, aby se mnou mohla být doma. Takže potom, když jsme se dostali tady do toho úplně jiného světa, kde prostě lékař přišel, podal rodičům ruku a všechno jim vysvětlil, co a jak se odehrává. Jo, i ten přístup těch sestřiček pro mě jako pro dítě, který prostě si mě vzali na plín, povídali si se mnou, tak vlastně mě to pomohlo v tom, že jsem najednou věděla, že jsem v dobrých rukou a že se nemusím bát. A byl to i takový dobrý odrazový můstek pro to, jak se dál vyvíjel ten můj příběh. I když já jsem tam vždycky měla v sobě jako nějakého takového vnitřního pozorovatele, který mě tak jako vedl. A věděla jsem tehdy, že i když se děje něco hroznýho a bála jsem se samozřejmě, tak ale pořád tam byl nějaký ten tichý hlas, který říkal, neboj se, všechno bude v pořádku. Takže abych to neprotahovala úplně tu otázku až někam do současnosti třeba, tak když jsi se ptala na to, co se mi vybaví, tak vlastně tady ty úplně nejtěžší chvíle, kde jsem vážně nevěděla, co bude dál. Mhm. No, to musel být obrovský šok nejenom pro tebe, ale samozřejmě i pro ty rodiče, protože představa toho, že vlastně tam dojde k takovéhle situaci, přijde tam takováhle diagnóza u takového malého dítěte, ještě v době, kdy vlastně ta léčba třeba nebyla na takové úrovni, jako je dnes, tak to musel být obrovský strach vůbec o to, jestli to přežiješ. A ty mluvíš o tom, že tam byl úžasný tým toho docenta Kabelky, že si měla toho vnitřního pozorovatele, který tě vlastně našeptával, uklidňoval tě, že všechno bude v pořádku. Co ti v tom čase pomohlo jít dál, kromě vlastně těchto z těch věcí, o kterých už jsi hovořila? Bylo tam někdo nebo něco, co tě opravdu jako drželo nad vodou? Byl to právě ten tichý třeba jako vnitřní hlas, kterému si věřila, uvěřila si mu, že to bude všechno v pořádku? Taky, ale hlavně tam byla ta rodina tehdy, protože já mám pocit, že nás to všechny stmelilo. Vlastně, když myslím teďko moje rodiče, mám staršího bratra, ale vůbec v celé té rodině, protože my jsme de facto rodina, která zešla z venkova, či jo, pardon, já teď jako mluvím hrozně, ale já se za chvilku rozmluvím. Mluvíš výborně, úplně v pořádku, mluvíš výborně. Ale v podstatě vždycky tam panovaly samozřejmě takový ty neschody a to všechno. Jo, ta rodina nebyla úplně soudržná, což se teda projevilo i potom v těch pozdějších letech, ale to, že se tam jenom prostě jaro teďko slzí oči a tak, takže budu občas tady se ohánit kapesníčkem. Takže tady ta okolnost, to, že se v té rodině celé, nejenom mezi námi čtyřmi, ale vůbec prarodiče, že jo, tety a takhle, když se najednou stalo něco, co nikdo nevěděl, jestli já to vůbec přežiju, protože opravdu už ta situace potom byla hraniční, tak v celé té rodině to prostě vyvolalo nějakou odezvu a hlavně teda já jsem byla hodně napojená na tu maminku, tátu, bráchu, takže když potom maminka se mnou byla v nemocnici, když já už jsem byla po té operaci, pak jsem nastoupila chemoterapii a tak dále, tak moje maminka nějakou dobu se mnou mohla být v té nemocnici a táta s bráchou za náma jezdili, byli tam třeba i na víkend v tom motole s námi. Takže pro mě bylo důležité to, že mám okolo sebe tady ty nejbližší. Mhm. Je to hezký slyšet, že vlastně vás, ta nemoc tvoje, tak to, co se stalo, že vás to jako rodinu stmelilo, protože mám okolo sebe ženy, které právě třeba i měly nemocné dítě a tu rodinu to úplně rozdělilo a oni na to zůstali sami. Takže tohle je ten hezčí, lepší případ nebo příklad toho, jak to může dopadnout. Aničko, ty Jenom, jsi tam promiň, že mluvila. ti,
Ano, promiň. Jenom promiň, že ti skáču do řeči, jenom jsem chtěla říct, že ono to samozřejmě potom, když už jsem byla po té léčbě a tak to všechno dopadlo potom zase nějak úplně jinak. Jo, v té rodině tam už byly ty problémy prostě tak zakořeněné, že to nemohlo fungovat dál třeba mezi mými rodiči, takže nakonec se stejně rozvedli. Jo, byly tam i další věci, takže ne, že bych tím chtěla jako někoho balamotit s tím, že mám ideální, krásnou rodinu, ale já vlastně právě díky tomu, co ty teďko říkáš, že viděla jsem to i v tom motole kolem sebe, že tam byla spousta rodin, která se opravdu rozpadla, protože to ty vztahy neunesly, že je tam těžce nemocné dítě a náročné prostředí, všechno se úplně změní. Tak já dneska zpětně jsem opravdu vděčná za to, že v tuhleto životní etapu, že to ta naše rodina překonala a svým způsobem to bylo asi jedno z nejlepších období života, jo, když to tak řeknu paradoxně. Jo, jo, takhle určitě ano, že vlastně v tu dobu, kdy jsi nejvíc potřebovala tu oporu, tak drželi při sobě. A když o tom mluvíš, tak mě tam vytanula právě na mysl rodina mých přátel, kteří mají velmi těžce autistického syna. A vždycky, protože já mám taky jednoho ze synů autistů, tak si vždycky, když mám pocit, že je to těžký, tak si vzpomenu právě na tyhle přátele a říkám si, že vlastně to nemám vůbec jakoby těžký, že oni to mají těžký. Ale proč to říkám je důvod ten, že vlastně obdivuju, jak oni dva dokážou vlastně celý ty roky sobě být oporou. A to je něco fantastického. Když se tohle podaří, když i přes tu nemoc, přes ten obrovský stres, který tam s tím je spojený, ty lidi dokážou vlastně udržet to partnerství, vážit si jeden druhýho, být si podporou, to je nádherný. Ale ty jsi tam, Aničko, mluvila i o strachu. A cesta odvážné ženy právě o tom kráčet i v strachu navzdory, protože odvaha není to nebát se. Odvaha je to, když se bojím, tak ty oči zavřít a udělat klidně ten krok do neznáma se zavřenýma očima. A nějak tam tu odvahu pozbírat po cestě. Kdy jsi vlastně ty zažila podobný pocit strachu jako tehdy? A jak jsi to potom s tím pracovala v dospělosti? No, já musím říct, že jako dítě jsem právě byla asi nejodvážnější, že tam právě už, jak jsem říkala, vždycky mě něco tak jako vedlo a šla jsem s důvěrou v ten život a nějak jsem ani nepřemýšlela nad tím, co je špatně, co je dobře, prostě ten život si nějak odvíjel a já jsem jím procházela. A až potom v průběhu dospělosti a v tom mládí jsem tak jako začala víc nad těmi věcmi přemýšlet a už tam člověk začne mít takový ty váhy, jako co je špatně, co je dobře a ztrácí postupně tu sebedůvěru a není si sám sebou jistý. Ale kdybych měla teda říct, kdy jsem, no možná to není zas tak dávno, protože těch situací, kdy vlastně člověk neví, jak překonat určitou překážku, je samozřejmě víc, ale jsou to menší nebo větší překážky na těch cestách, s tím se potýkáme každý, ať už jsme na té osobní rovině vyvinutí, jak chceme a můžeme vědět obecně, jak prostě s tím pracovat, nebát se a jít dál, ale prostě v určitou chvíli se člověk zastaví a neví, jak dál. Ale asi nejzávažnější pro mě bylo v době před takovými 12 lety. To už se u mě začaly tady ze všech těch strachů a hlavně z pocitu, měla jsem prostě hodně nízké sebevědomí, vůbec jsem si nevěřila, měla jsem pocit, že jsem úplně neschopná, že jsem tady na tom světě omylem a opravdu jsem padla úplně na dno a vyvinula se u mě až jako úzkostná porucha, kdy jsem měla až hraničně panický stavy, že neobstojím, že nejsem dost dobrá. Jo, takový ten pocit, nejenom pocit nedostatečnosti, ale vysloveně strach z toho vlastního selhání. Ale ne tak ani vůči sama sobě, jako spíš vůči okolí. Že já jsem prostě chtěla být
pořád pro ty ostatní ta dobrá, jo? Že jsem myslela, že mi budou nějak jako ti ostatní saturovat to, co já jsem sama v sobě nedokázala najít tehdy. Takže to bylo hodně náročné období. Ty první 2, 3 roky byly tak nejtěžší, kdy jsem si s tím opravdu nevěděla rady a jako představa, že bych šla za někým, kdo mi s tím pomůže, jo, nějaký psychoterapeut nebo něco, to bylo pro mě úplně nemyslitelné, protože to by, jo, byl štempel na to selhání moje. Mhm. Takže tam jsem se to snažila všelijak potlačit, ukočírovat, což samozřejmě nešlo, když člověk tak jako stlačuje ten tlak, který jde proti němu, tak samozřejmě, že to jednou bouchne. Ale já jsem nějakým způsobem asi zase tehdy, jak jsem se odvrátila od toho svého tichého průvodce, o kterém jsem mluvila, že jsem mu tak jako naslouchala v tom dětství, tak tam někde mi zase jako se vrátila ta schopnost mu začít naslouchat a bylo tam takový popostrčení k tomu, musíš jít víc mezi lidi, protože já jsem dostudovala žurnalistiku v roce 2010 a zůstala jsem doma, protože jsem si nemohla jako čerstvá absolventka, navíc zrakově handicapovaná v době ekonomické krize, bylo prostě náročné pro mě někde se uchytit, najít si práci v tom oboru. Takže já jsem zůstala doma a pracovala jsem z domova, tak jako nějaký nabídky občas které přišly, nebo tehdy se i rozvíjelo online zpravodajství, takže třeba jsem zpočátku, abych si udělala nějakou praxi, psala do různých deníků nebo online deníků zadarmo. A pak jsem si teda udělala živnostenský list a zůstala jsem doma. Začala jsem se věnovat copywritingu. No a ono za pár let, když se člověk takhle jako schová do toho svého kokonu, tak se tam dějou samozřejmě různé věci. A u mě se to prohloubilo prostě tak, že já jsem se pak bála jenom vyjít ven někam mezi lidi a propuklo to, když jsem jela po dlouhé době autobusem a najednou prostě jsem měla pocit, že jsem úplně sevřená a že se na mě všichni dívají a že si říkají, jak jsem hrozná. A to byl jako definitivní propad, kdy jsem si uvědomila, aha, tak teď už jako se sebou musím začít něco dělat. Mhm. No a pak to prostě tak nějak vyplynulo, že jsem chtěla začít tu svoji práci dělat tak, abych byla víc mezi lidmi, abych nebyla schovaná pořád jenom u toho počítače. A první, co bylo, že jsem si řekla, já se přestěhuju, protože jsem bydlela v té rodnici, která sice má třeba napojení na Prahu a tak, ale není to úplně ideální a já jsem chtěla někam blíž k Praze, abych prostě mohla třeba se potkávat se svými klienty a tak dále. No a souhrou všech možných okolností jsem se tedy ocitla na Mělníku, kde už teda letos načínám 10. rok svého života a otevřely se mi právě i nové pracovní možnosti, kdy jsem se opravdu začala víc propojovat s lidmi. Dostala jsem se, k tomu se určitě taky dostaneme, do neziskového sektoru, kde jsem potom pracovala. Otevřelo mi to úplně jiný pohled na život, na mě samotnou. Takže tohle bylo nejtěžší období a zase dneska dodatečně obrovská vděčnost za to, že tam zase přišel ten hlas, který mi řekl, hele, pojď takhle tudy a nějak to spolu projdeme. Když o tom takhle mluvíš, tak mě napadá jedna otázka. Vnímáš toho svého, jak mu říkáš, pozorovatele vnitřního, vnímáš ho jako svou duši, že k tobě promlouvá tvá duše a že jsi vlastně takhle nádherně schopná se na ní napojit a naslouchat jí? Uh, Duši, já spíš tomu říkám duch, protože duši to už jako vnímám jako nějakou soustavu těch našich, ať to teďko zní jak chce, jo, těch našich jednotlivých, dejme tomu, těl, součástí právě, které jsou vázané třeba tady v té realitě na to naše fyzické tělo. A ten duch to už vnímám jako něco vyššího, právě to vedení, Mhm. které se Mhm. sem skrze tu duši právě přijde
sbírat ty zkušenosti, učit se a zakoušet tu hmotnou realitu. Takže já myslím, že to je duch. Jo. Nejsem Mhm. samozřejmě úplně znalá tady v těch věcech, tak jak jsem za ty poslední roky se třeba začala víc zajímat o tu spiritualitu a to všechno, protože já jsem byla vždycky přísně racionální a tohle to prostě pro mě bylo nepřijatelné. Takže tak, jak jsem postupně se dostala tady k těm věcem, jak různé duchovní nauky, já taky nejsem vyznavačkou jednoho konkrétního náboženství nebo jedné určité filozofie, spirituální nauky a tak dále, ale tak, jak jsem si to za ty poslední roky tak jako nestudovala, spíš jsem samozřejmě chtěla vědět víc o tom, tak mám pocit, že tenhle vnitřní pozorovatel, že to je právě ten duch. Děkuju. Ono v podstatě je to takový slovíčkaření, že? Protože Mm. pod pojmem Bůh si kde kdo představí něco jiného, nemusí to být jenom ten někde dědoušek fousatý na nebesích, ale někdo si pod tím představí vesmír, někdo si pod tím představí nějaký všebytný prostor a tak dále. Takže v podstatě i to vnímání toho ducha a duše je pro mě třeba to samé, to, co si popsala jako duch, tak pro mě je duše a je to vlastně o těch slovíčkách, je to o tom, jak potřebujeme si to pojmenovat, abychom to mohli uchopit a porozumět tomu. Ještě mě u toho napadlo, že právě možná tím, že tam ten zrak není a nemáš takové rozptýlení, jako my ostatní, tak vlastně je možná v tu chvíli snazší trošku naslouchat, protože tě nerozptyluje tolik věcí. Na druhou stranu, tak jak jsi vyprávěla právě o těch atakách, o tom strachu, tak to musí být zřejmě pro nás, co vidíme, náročné, protože představa toho, že jsem někde v takovémhle stavu a vlastně se tam nemůžu plně zorientovat, je pro běžně vidícího člověka nepředstavitelný. No, musím říct, že nejsem si úplně jistá, jestli tady v tom u mě ten zrak hraje roli, protože právě v těch panických atakách mě úplně jako vypínalo všechno, takže Mhm. uh, zrak, myslím si, že by mi v tu chvíli nepomohl. Já jsem vždycky spíš měla takovou potřebu uvnitřnit se, jo, dívat se právě na to, co se ve mně odehrává. A dneska už vím, že v tu chvíli je nejdůležitější neutíkat od toho, ale právě spíš se tomu postavit čelem. Jo? Ono to teďko zní asi všelijak. Ne, zní to nádherně, zní to báječně a jsem za to moc ráda, že to říkáš, protože je to právě o tom, o čem vlastně ta cesta odvážných žen je. Takže prosím, Hmm. pokračuj. Postavit se čelem tomu strachu, Postavit se neutíkat. čelem, ale chápu, že pro někoho to bude asi hodně abstraktní, jo? Protože kdyby mi to někdo řekl tehdy, tak já bych taky vlastně nevěděla, a co to je postavit se tomu čelem, jo? Začít s tím bojovat, jo? Tak to je v podstatě zase to samé, jako, jako předtím utíkat, akorát je to prostě jiná forma rezistence. Ale to se těžko vysvětluje. Mně vlastně pomohlo to, že jsem potom, nebo tehdy jsem předtím samozřejmě utíkala, nebo jsem se to snažila všelijak potlačit, ale občas mi takový stavy přijdou ještě dneska. Nemyslím si, že by to bylo to samé jako tenkrát, ale čas od času prostě na člověka něco dolehne. A já se dokážu dneska už ale zastavit, prodýchat se a zůstat jakoby s tím a pozorovat to. A spíš tak jako s tím navázat komunikaci. Co to je, co mi chceš říct, víš co, běž pryč, já tě tady nechci. Jo, a nějakým způsobem s tím jakoby komunikovat, jo. Ale říkám, chápu, že pro spoustu lidí to bude znít abstraktně a když je člověk zrovna v tom, tak jako Tak to nejde. nedá se racionálně nějak s tím pracovat, no. Ano, ano. Zkušenost je nepřenosná, ale tím, že o tom mluvíme, tak vlastně můžeme někoho navést k tomu, aby to tam začal hledat a objevovat, aby to zkusil, aby ve chvíli, kdy ta žena je právě lapená v tom, kdy ten život najednou nedává smysl, všechno se bortí,
máš pocit, že už prostě nemůžeš dál, že už chceš, aby to jako všechno skončilo, protože vlastně seš natolik ztracená a bolavá, že nevidíš jinou možnost, jinou cestu. Tak třeba si právě vzpomenout na to, že jednou jsem slyšela tu Aničku a že ta říkala, zkus se tomu postavit, zkus se zeptat, co chceš, nebo proč tady seš. Takže třeba to právě takhle někomu může pak jakoby pomoci na té cestě. Jenom jestli můžu, Určitě. pokud někdo zažívá takovéhle věci, tak pro mě by bylo asi důležitý, kdyby mi někdo tehdy řekl, hele, neexistuje žádný kouzlo, kdyby někdo přišel, udělal takhle a řekl, hele, a teď to bude dobrý. Jo, vždycky je to nějaká cesta postupného objevování a to, že ten objev nepřijde, nebo že třeba to, že vám někdo poradí a nedokážete to zaintegrovat hned na první dobrou a hnedka to vyřešit, tak to neznamená, že je něco špatně s váma. Vždycky je to prostě cesta, na který postupně sbíráte střípky a pak teprve v jednu chvíli to zapadne a vy si řeknete, aha, takhle to funguje, teď už vím, jak s tím pracovat. Ano, děkuju. Aničko, jak jsi uchovala tu dětskou radost a lásku ke slovům i v situaci, která mohla všechno zatemnit? Protože je vidět, že jsi velkou bojovnicí a že jsi odmala byla bojovnicí, tak jak jsi dokázala tu dětskou radost a tu lásku uchovat k těm slovům, protože ty se tím živíš, tebe to živí, slova tě živí a je vidět, že slova a skládání vět máš velmi ráda. Mhm. Bylo to tam vždycky. To je právě, myslím si, součást té mojí duše. Akorát v určitou etapu svého života jsem to mm, zakryla nánosem prachu, všech těch strachů, obav, nějakých svých vlastních představ o tom, jaká mám být a co mám dělat, jak mám v té společnosti fungovat, abych obstála. A tohle všechno jsem jakoby zadusala pod těmi nánosy tady těch svých představ a iluzí. Ale právě v určitou chvíli to tam zase někde problesklo a bylo to třeba v době, kdy jo, tam zase myslím, že funguje někde něco mimo nás, právě ten duch, kdy člověk může prožívat, co chce, ale v určitou chvíli třeba jdeš přírodou, což se stalo mně, a najednou, když si dovolíš vystoupit z té své hlavy, z toho kolotoče myšlenek a napojíš se na tu přírodu, tak najednou tam prostě něco zasvítí, něco tě osloví, jo, já nevím, někde zacvrliká nějaký ptáček, vidíš nějakou květinu, jo, prostě souhra všech těch okolností v té přírodě, tam si myslím, že je toho úplně nejvíc. Tak mi tam přišla v jednu chvíli taková inspirace na pohádku. A já do té doby, byť mám 3 neteře, což už jsou dneska dospělé ženy, ale když byly ještě maličký, tak jsem jako měla takový tendence, že bych jim třeba napsala nějakou pohádku, když u nás byly, že bychom si ji spolu přečetli, ale zjistila jsem, že na to nemám fakt jako buňky, jo, že jsem seděla u počítače a nebyla jsem schopná něco napsat. A pak o několik let později přišlo takovýhle kouzlo z té přírody a najednou já jsem cítila takový silný impuls, tak a tohle musím nějak zaznamenat a sedla jsem k počítači a na jeden zátah jsem napsala pohádku, která se potom stala ústředním motivem pro celou knížku o pár let později. Takže teď už jsem zase tak utekla, že nevím, jak zněla ta tvoje otázka, ale v podstatě zase tam bylo něco, jo, jak jsem vlastně našla tu radost toho dětství. Zase to bylo tak, že tam bylo nějaký to vedení. Věřím tomu, že to bylo zase prostě nějaký to vyšší vedení, který mi řeklo, hele, máš tenhle ten předpoklad, dostala si tady ten dar, teď ti ho ukážu a pojď s tím pracovat. A to bylo asi nejvíc, co mi potom ukázalo tu další cestu, že jsem si uvědomila, já můžu psát pohádky, to je vlastně hezký a začala jsem na tom víc pracovat a ta radost tím pádem z té jiskřičky se rozpoukával ten jako plamínek, oheň a bylo to taky velkou oporou v tom dalším vývoji. Krásný. Ty jsi pracovala i v neziskové organizaci. A
A dokážeš popsat jednu situaci z těch workshopů nebo návštěv u seniorů, která v tobě zanechala otisk? Něco, co bylo opravdu jako silný? Mhm. To bylo to, co už jsem tady trošku předznamenala, že jsem uh, cítila, že potřebuju víc mezi lidi a tehdy v roce 2018 jsem zjistila, že vznikl projekt, který vlastně měl za cíl vytvořit pracovní místa pro zrakově postižené a propojit je s další cílovou skupinou, takovou zranitelnou, a to jsou seniori. A vznikl projekt pod hlavičkou Nadačního fondu Českého rozhlasu, který asi většina lidí bude znát, protože má ten sbírkový projekt Světluška, který vlastně pomáhá lidem se zrakovým postižením. Tak vznikl projekt Návštěvy pod mě, který 2 roky takhle vytvářel to propojení mezi seniory a nevidomými a slabozrakými. A já jsem se potkala tehdy s jedním svým známým a on mi právě řekl, že tenhle ten projekt se zrovna rozvíjí a jestli bych to nechtěla zkusit. No a pak jsem se do toho projektu teda dostala a pro mě to byla obrovská zkušenost a myslím si, že to byla jedna z těch nejcennějších zkušeností na té mé cestě toho dalšího osobního vývoje, protože jak jsem chodila na návštěvy za seniory, dělali jsme jak skupinové návštěvy, třeba kdo na něco hrál, že jo, tak jsme dělali takové hudební produkce, nebo jsme pro ty seniory vytvářeli takhle různý program, aktivizační. A byly tam i individuální návštěvy, kdy já jsem měla třeba několik klientek v domovech pro seniory, za kterými jsem chodila a povídala jsem se s nimi. A já jsem tehdy si uvědomila, jak pro tuhle zranitelnou cílovou skupinu těch lidí, kteří opravdu mnohdy trpí pocitem osamělosti, je důležité, když někdo přijde a je tam vysloveně jenom pro ně, aspoň chvíli, protože samozřejmě ty domovy seniorů dneska ve většině případů jsou fakt jako hodně daleko, že se snaží ti pracovníci těm lidem věnovat nejenom jako pečovatelky, ale i na té individuální rovině, jo, ty aktivizační pracovníci a tak dále, ale je tam strašně málo času na to, je málo těch pracovníků pro to, aby prostě se mohli delší dobu věnovat těm lidem. A ti lidé mají opravdu deficit toho kontaktu lidského. Teď mluvím teda hlavně o lidech, kteří třeba nemají tu rodinu už, jo, nebo nejsou s ní v kontaktu. Byla tam spousta lidí, kteří jako opravdu ta rodina tam za nimi hodně chodila, věnovala se jim, ale pak byli i tací, kteří opravdu byli sami, protože ta rodina byla buď daleko, nebo tam ten kontakt příliš nefungoval. Takže už jenom to, že prostě na 20 minut, na 3/4 hodinky někdo přišel, seděl tam s nimi, vzali za ruku, tak to bylo velice důležité a pro mě to tehdy bylo hodně důležité z toho pohledu, že já jsem najednou zjistila, že mám nějakou svoji hodnotu. Jo, to bylo právě to, jak jsem tady zmiňovala, že jsem pořád chtěla v době těch největších úzkostí, aby, nebo proč jsem se dostala do těch úzkostí, že jsem chtěla, aby mi zvnějšku někdo dokazoval tu moji hodnotu. A tohle to byl asi mezičlánek toho, že já jsem měla několik klientek, se kterými jsem potom jako měla opravdu hluboké osobní vztahy a ti lidi najednou vám začnou říkat, jací jste, jakou hodnotu jim přinášíte, proč si vás váží a je to upřímný, protože samozřejmě ti seniori, kteří už mají za sebou spoustu životních zkušeností, kotrmelců, ten těžký život a teď prostě už tak jenom jako bilancují nad tím, co bylo a co vlastně můžou předat těm ostatním z toho, co nazbírali v průběhu toho života, tak tam je opravdu to upřímný, že vám řeknou, vidím v tobě to a to. A teď najednou vy si uvědomíte, aha, tak já vlastně mám tu hodnotu. A jo, a bylo to fakt jako objevný a teprve to mi pomohlo zjistit, že nejsem zbytečná, nejsem bezcenná, nejsem bezvýznamná a že tady fakt nejsem omylem.
To je velmi silný, to, co jste teď tady řekla. Co tam pro tebe na té práci s těmi seniory bylo nejtěžší, anebo naopak právě to nejkrásnější? To nejtěžší bylo to odcházení, Mhm. protože měla jsem, to byla taky doba, kdy jsem už se začínala, tak jako, jak jsem říkala, vyvíjet i po té spirituální rovině. A bylo tam to setkání s tou smrtí. A samozřejmě, že jsem do té doby patřila mezi ty, kteří se té smrti báli a bylo to tabu a měli pocit, že jakmile člověk umře, tak se prostě všechno vypne a už nic. Mhm. Dneska už to vnímám jinak, ale právě v tu dobu, kdy jsem začala zjišťovat, že ta smrt je asi něco jiného trošku, než jako definitivní konec těla a tím pádem člověka, té lidské bytosti, tak mi prostě odešla takhle paní, za kterou jsem chodila do domova seniorů, protože ona byla v zařízení, které poskytovalo jakoby dočasné přechodné bydlení a v určitou chvíli jí řekli, že už teda jako musí jít do jiného zařízení trvalé, by si našla jiné a ona mi potom volala, že je teda už v jiném domově pro seniory a že je tam strašně nešťastná, protože tam nemá žádné přátelé a že by byla ráda, kdybych se za ní přijela podívat, což já jsem teda měla v plánu, ale ono to bylo hodně rychlé. Mě prostě potom volala kolegyně, že se dozvěděla, že paní teda, byť na tom třeba zdravotně nebyla úplně tak špatně, ona byla vitální, všechno, mentálně na tom byla dobře, tak prostě tady ten přechod jí tehdy tak psychicky vyčerpal, že prostě velmi rychle odešla. A eh, to pro mě bylo hodně silné. Mě před ní teda umřela ještě jedna klientka, ale s tou jsem se viděla předtím asi třikrát. To bylo tady na Mělníku v domově pro seniory. Takže to tehdy pro mě byl takový první šok. I když samozřejmě člověk šel do té práce, my jsme prodělávali i nějaká školení a i od těch služebně starších kolegů jsme věděli, že práce se seniory, že to není jenom to hezký, že si jako půjdeme s nimi vypít kafíčko a popovídat, ale že tam jsou i ty další přidružené věci, které člověk musí vzít v potaz a mezi nimi právě i to, že nám ten klient může takhle odejít. Takže byla to ale pro mě, musím říct, že mi ta paní, ta obě vlastně, ale hlavně ta druhá klientka, se kterou už jsem měla větší napojení, v podstatě dala dar toho uvědomění si, že ten život je opravdu konečný a že člověk nemá jen tak čekat na to, když už něco chceme udělat a být s tím člověkem v kontaktu, když to úplně zjednoduším tady na ten případ, tak, tak se o to snažit udělat to a ne to odsouvat, ale i to setkání s tou smrtí jako takové. No a další věc, která tam pro mě byla hodně cenná, tak měli jsme hodně klientů, kteří třeba už měli v nějaké fázi stařeckou demenci nebo Alzheimerovu chorobu se u nich rozvíjela a tak dále. A to jsem měla taky paní, se kterou jsem byla hodně v napojení, v tom duševním sepětí. A tam jsem velmi zblízka viděla, když jsem k ní začala chodit, tak paní byla naprosto v pořádku a najednou jsem k ní přišla a viděla jsem, že mě nepoznává, ale pustila se mě prostě do toho svého bytečku, jo, protože se snažila zastřít, že neví, kdo za ní vlastně jde a v tu chvíli jsem si uvědomila, že už to pro ní jako přestává být bezpečný, takže tam jsme to řešili potom i s tím zařízením, i vlastně s její rodinou, aby ji zajistili nějakou další štaci ubytovací, kde by teda byla ve větším bezpečí. Takže tohle to byly hodně cenné zkušenosti, že člověk si na tom uvědomí, že ten život není jenom hezký, že, nebo samozřejmě to všichni víme, jo, ale uh, prostě ty příběhy těch jiných lidí, my máme nějaké svoje problémy, nebo vidíme v televizi, slyšíme v rozhovorech,
kdo prožívá, ale stát se na určitou chvíli součástí něčeho takového, co by nás třeba ani v osobním životě nepotkalo. Mě by to v tu dobu pravděpodobně nepotkalo, kdybych nedělala tady to zaměstnání. Tak to je, no, jako bylo hodně těch informací, které jsem tehdy musela zpracovat, hodně těch zážitků, ale bylo to nesmírně cenný. Myslím, že po téhle části mnoho žen, které nás poslouchají, napadne, že teď je právě ten okamžik, kdy napsat nebo zavolat někomu, na koho myslí, komu třeba se dlouho neozvali, ať už je to maminka, tatínek, bratr, sestra, Mm. rodiče, nebo třeba i kamarádka, tak vlastně ty jsi mluvila o tom neodkládat, protože se může cokoliv v tom životě stát a během minuty může být všechno jinak a vlastně už si nestihneme říct to hezký, třeba co jsme si říct chtěli. Takže jestli máte tuhle potřebu, tak nás teďka stopněte. Vyřiďte si ty telefonáty nebo ty SMSky a pak zase pokračujme dál. Aničko, tvoje cesta ke knize byla dlouhá. Co ti dodalo sílu pokračovat, i když se sen o knihách dlouho nedařil? Protože ono v tom knižním světě to není tak jednoduchý, jak si nepsavec může představovat. Já sama mám za sebou 3 knihy, teď pracuju na další a není to tak snadné, jak jsem si jako původně myslela. Ono se prokousat tím vším a dostat se ke čtenářům, právě třeba i, jak si povídala o té pohádce, že si vlastně šla tou přírodou, přišla tam ta informace o tom, že tohle by byla nádherná pohádka, kterou máš zpracovat a máš tu možnost ji vlastně dát na ten papír, vepsat ji do těch vět, vytvořit ten příběh, tak co tobě dalo tu sílu pokračovat, i když ta cesta byla trnitá? No, asi to byla ta probuzená dětská duše ve mně, o který jsme se tady bavili, protože já jsem zjistila, že mě dělá radost už jenom prostě psát, právě předávat do těch příběhů to svoje probuzené vnitřní dítě nebo znovu objevené vnitřní dítě. Já vždycky, když píšu něco pro děti, což je teda naprostá většina toho, co do současné doby jsem napsala, tak se dostávám do kontaktu právě zase s tím svým vnitřním dítětem a cítím tam tu radost a vím přesně, jak to chci sdělit. Jo, najednou ti moji budoucí čtenáři, když třeba tvořím teprve tu knížku, tak se mi stávají těmi kamarády, kterým chci ten příběh předat. Takže tady ta radost je to určitě to, co mě vede dál, ale musím říct, že přesně jak říkáš, není to jednoduchý, když člověk chce proměnit to, co píše v knihu, což já jsem vždycky chtěla, já jsem už od dětství měla sen, že budu spisovatelkou, tak přesto, že jsem se profesně na tom literárním trhu pohybovala a psala jsem i si do šuplíku tehdy, tak jsem se těžko prostě dostávala k tomu, aby mi ta první knížka vyšla. A mm, bylo to právě ta radost z té tvorby, která mě u toho držela, protože jinak bych to asi vzdala. A já už jsem to skoro vzdávala, protože já jsem tehdy pracovala pro literární agenturu, která zároveň i mě zastupovala při tom nabízení toho mého prvního dětského knižního rukopisu, nebo dětského knižního, teď to zní jako, že jsem to napsala v dětství, já jsem to řekla špatně, toho rukopisu dětské knihy. A já už jsem si říkala, tyjo, tak 4 roky to už nikdo prostě nevydá. A ve chvíli, kdy jsem chtěla ukončit tu spolupráci na tom zastupování, tak najednou se ozvala moje redaktorka z nakladatelství Fragment, právě mojí literární agentce. Vy jste tam měli takový hezký dětský rukopis, to už určitě bude pryč, to už někdo má, to už někdo vydá, že jo. Takže bylo to takový na poslední chvíli, že už jsem to chtěla vzdát, ale samozřejmě, že člověk tak jako je občas nahoře, občas dole, někdy cítíme víc té naděje, ale ono se to jednou podaří a potom jsme zase dole a to nemá cenu. Takže spíš to chce asi v těch chvílích, kdy už člověk cítí tu beznaděj, nepodléhat a věřit. Jo? Já si myslím, že ta
víra v to, že se to podaří, dělá hodně. Mhm. 4 roky je velmi dlouhá doba. Tam tu víru si musela mít v podstatě z oceli, Mm, naprosto nezdolnou. To je vlastně i třeba jeden z důvodů, proč já jsem se rozhodla, první knihu jsme vydávali s kamarádkou, to jsme neměli vůbec žádnou informaci o tom, jak se to vlastně dělá a nic. A dneska, když se na to podíváme a už jakoby víme, co tam všechno má být, tak si říkáme, to je přesně ono, nemáš žádnou zkušenost, tak do toho skočíš a uděláš to a nějak se to povede. Ale kdybychom tehdy věděli, co to všechno obnáší, tak bychom do toho nikdy nešli. A pak právě, protože jsem věděla, že nechci takhle dlouho čekat, tak jsem vlastně dál jakoby své knihy řešila přes Pointu, protože tam je ta cesta jednodušší a vlastně jakoby kratší. A zajímá mě, jaký je tvůj nejoblíbenější moment při psaní, jestli to je ten nápad, nebo první věta, nebo když napíšeš poslední tečku. Co tam máš nejraději? No, já nemůžu z toho vyjmout jeden jediný bod. Pro mě je ten proces celý hodně obohacující, zábavný, baví mě. Samozřejmě, že ta chvíle, když člověk udělá tu poslední tečku a říká si, ty jo, tečku mám prostě za sebou, celý ten příběh mám to pokupě, funguje to, tak to je asi úplně nejlepší. Potom, když už to jde do toho nakladatelství a je to proces, jo, ale už to samotné psaní, já bych z toho jako nedokázala asi vyjmout jediný moment, který se mi na tom líbí. Já teďko vlastně jak v tom svém literárním mentoringu hodně pracuju s autory a nejenom se spisovateli, protože čím dál tím víc se začínám věnovat i lidem, kteří píší, protože nemají třeba spisovatelské ambice, ale to psaní je pro ně nějakou formou toho, jak si zpracovat právě třeba svůj příběh. Ty určitě víš, o čem mluvím. Tak Mám na tom postavený právě kořenový kroniky. Ano, taky právě ano, přesně na tom staň se autorkou svého příběhu, protože autorka je tou, která rozhoduje, jak její příběh skončí. přesně. A je to krásně na tom vidět, na tom procesu toho psaní, co všechno nám to zviditelňuje, co všechno nám to ukazuje o nás samých, ale mně se právě líbí i to propojení s tím osobním životem, jo? Že jako můžeš psát příběh na papír, ty jsi ta autorka, a když ti tam přijde nějaká překážka v podobě, já nevím, třeba autorského bloku nebo něčeho, tak můžeš jít do hloubky toho, kde se to tam bere, jak s tím pracovat, ale stejně tak můžeš být autorkou toho svého osobního příběhu, který ti taky něco zrcadlí, přijde nějaký klacek pod nohy, tak se podívám, kdo mi ho tam hodil, nebo co, jak s ním vlastně pracovat, jak si líp vybrat cestu, nebo jak si tu cestičku umít zamíct. Takže já mám ráda ten proces celý, jo, stejně jako život, i ten proces toho psaní, tvorby knihy je obrovským zrcadlem krásným, který nás učí hodně o nás samých a jak pracovat s tím, co nám to ukazuje. Mhm. Zažila jsi někdy při dokončování knihy, že se ti vlastně nechtělo se s tím příběhem rozloučit, že ti bylo líto, že opouštíš ty kamarády, který jsi tam vlastně v tom příběhu tak jako stvořila, zhmotnila, dala jim život? To se mi stalo teď u mých posledních 2 knížek. A hlavně teda u té poslední, což je Jonáš a léčivá kobylka Jitřenka, kde ta knížka pro mě byla, nebo ta tvorba pro mě byla hodně zásadní, protože jsem si u ní uvědomila spoustu věcí, tak jak jsem na sebe už před koncem tlačila, jo, že už to teda jako musím dopsat, blížil se mi termín odevzdání toho rukopisu. Zároveň jsem měla pocit, že to ještě pořád není dost dobrý, že jsem tam nepředala to, co jsem všechno původně chtěla předat. Takže tam jsem u sebe taky zjistila spoustu věcí. A um, vlastně potom tím, že už mě tlačil čas, tak nejenom čas, ale i ten prostor na tu knížku, protože samozřejmě dětská knížka nemůže být dlouhá jako román pro dospělí, takže už jsem to musela nějak zakončit a vlastně mi bylo líto, že
že opouštím to prostředí, protože já od dětství miluju koně a vždycky jsem snila o tom, že prostě jednou se nějak dostanu ke koním, což se mi podařilo vždycky jenom tak jako na chvíli, spíš jako v rekreačně někde, nebo jsem byla třeba jako náhradnice někde na nějakých lekcích ježdění, ale nikdy jsem se k těm koním nedostala úplně, takže jsem teďko v té knížce tím, že je to právě z toho prostředí, tak jsem tam byla ráda, i ty svoje hrdiny jsem si vytvořila, takže to byly prostě kámoši, se kterými jsem Hmm. byla ráda. No, tak jsem aspoň to zakončila, takže jsem nechtěla, aby to zůstalo úplně otevřený ten konec a udělala jsem tam takový happy end, že vlastně někteří moji kamarádi, kteří mi čtou jako beta čtenáři ty moje rukopisy nebo i ostatní, tak mi říkali, hele, to je asi nejlepší, co jsi zatím napsala, ale ten konec teda někdo od toho plakal a někdo se tomu smál, že to jako bylo sladký, ale Hmm. bylo to pro mě právě tady u té knížky těžké jako z toho vystoupit, on už je vlastně konec, tak jsem to zakončila takhle nevšedně pro svůj styl. Mhm. Když to poslouchám, tak mě mrzí, že mám děti už odrostlý právě jako k dětským knížkám, protože to je něco, co když těm dětem čteme, nebo když pak si třeba začnou číst i sami, tak je to, věřím tomu, že právě příběhy mají moc měnit ty naše životy. A vlastně tím, že těm dětem ukážeme ty příběhy, ukážeme jim ty knihy, vezmeme je do tohohle z toho kouzelného světa, tak je skrze ty příběhy můžeme učit mnoho o životě. A je to chvíle, která, když to zažíváme a je jedno, jestli v roli jako mateřský nebo právě ty třeba jako teta, že můžeš jim vyprávět ten příběh, že ty ho máš v hlavě, ty ho tam vidíš, tak ho můžeš těm dětem předat i takovouhle formou, tak je to nádherný okamžik, který opravdu spojuje, propojuje. A ty děti pak na to vzpomínají. My taky vzpomínáme na to, jak nám četli rodiče, vzpomínáme na to, jak jsme nechtěli, aby nám četl taťka, protože ten už v půlce prvního listu knihy vždycky usínal, takže jsme ho budili a říkali jsme mu, jak ta pohádka pokračuje, když to přeskočil, protože už jsme ji samozřejmě znali, jak byla čtená mnohokrát, tak jsme vždycky říkali, ne, ty jsi to přeskočil, tam je ještě tohle. A jsou to jako krásné věci. A když jsem mluvila o tom, že si právě takhle jako chtěla psát tím neteřím, tak já jsem psávala, ještě jsem vůbec ani žádnou knihu neměla, a psávala jsem svým dětem pohádky před spaním a četla jsem jim je. A strašně se mi líbilo, jak se u toho smáli, jak to bylo takový jako krásný a do dneška je mám schovaný některé ty pohádky a i oni na to jako vzpomínají právě fakt jako s láskou, že to bylo pro ně hrozně hezký, že jsem vždycky něco jako přes den vytvořila a večer jsme si, oni zalezli do těch postýlek a já jsem jim to tam přečítala. Takže to jsou prostě nádherný okamžiky. A ty vlastně pracuješ s těmi autory. A co nejčastěji právě jako řešíte při té práci s těmi mentorskými autory, autorkami a kde je podle tebe největší blok v jejich odvaze tvořit? Tak za mnou chodí většinou autoři, kteří nemají blok tvořit, protože právě pro ně je to psaní nějakou formou sebevyjádření, takže za mnou už chodí s nějakým buď to rozepsaným rukopisem nebo s dílem, který chtějí směřovat k vydání a tím pádem chtějí literární mentoring třeba na tu úpravu, vylepšení, ale nezřídka se tam třeba ten nějaký zádrhel projeví, protože když pracujeme na tom díle, tak se tam mnohdy objeví třeba nějaký jejich vnitřní tlak na to, aby to bylo dokonalý, aby to bylo perfektní, aby z toho jednou byl bestseller. A tam, až se na tom třeba úplně zablokují, a Mhm. tam právě je zase hezký, jak to psaní zrcadlí třeba nějakou tu jejich osobní rovinu. A proč vlastně chci, aby to bylo dokonalý? Co mě tak jako vede k tomu, abych šel sám přes sebe, jo? Abych tady načítal miliony knih o teorii tvůrčího psaní plus knihy od úspěšných autorů o tom, jak napsat bestseller, jak prodat 100 000 výtisků, jo. Takže tady to se tam někdy objeví, ale
právě, že teď se mi objevují třeba i autorky, hlavně ženy, který chtějí v tom psaní nějak si pořešit právě tu svoji osobní minulost, protože mají třeba nějaký traumatický zážitky ve svém životě nebo nějakou rodovou historii a tak dále a chtějí to zpracovat jednak formou toho, že to psaní berou jako ventil a jednak proto, že třeba chtějí jednou ten příběh, který z toho vznikne, zúročit, vydat ho knižně, aby těm ostatním předali nějakou svoji zkušenost, nějaký poselství. Já jsem to zvládla takhle a třeba ti to něco dá, jak můžeš ty zvládnout tu svoji osobní krizi, jo. Takže teď jsem asi zase utekla od té tvé otázky. Neutekla, protože vlastně je to tak, že skrze ty příběhy my se můžeme hluboce dotknout sami sebe a můžeme najít cestu ven z něčeho, v čem nám třeba není dobře. Proto já jsem vlastně i třeba napsala tu svoji první knihu, říkal, že mě miluje, protože ta pojednává o domácím násilí. A já jsem tehdy věděla, že kdyby to mělo pomoci jenom jedné ženě, tak je důležitý ten svůj příběh dát na papír. Takže určitě. Mně se hrozně líbí právě, já to objevuju čím dál tím víc, tuhletu hloubku toho tvůrčího procesu, protože samozřejmě v určitý moment své, když to tak řeknu, spisovatelské kariéry jsem taky psala na výkon. Jo, měla jsem tam tu radost z toho psaní, ale zároveň v nějakou dobu se to proměnilo v to, že jo, tak tady nakladatelství mi řeklo, hele, my bychom teď potřebovali, tady do té edice by se nám hodilo, nenapsala by si něco, jo, určitě, jo, tak člověk prostě jako píše z radosti, ale v určitou chvíli už se to mění v práci, jo, a tak jako se v jistý moment můžeme trošku vzdálit tomu, co vlastně chceme my, co chceme předat s tím svým psaní, to, že to má být ta radost, něco, co předáváme ze sebe, ale čím dál tím víc právě objevuju ten rozměr toho psaní. A teď jsem se do toho zase tak zamotala, že vlastně jsem chtěla, jo, teďko se hodně mluví o tom, o umělé inteligenci, že jo, jak se to bude mimo jiné promítat i do tvorby těch knih. Do tvorby knih už se to promítá, protože vím, že třeba zahraniční servery, já nevím, Amazon a tak jsou plné knih, které právě vytvořila umělá inteligence nebo někdo je vytvořil za pomoci umělé inteligence a vím, že i u nás jsou autoři, kteří prostě si skládají takhle příběhy prostřednictvím umělé inteligence, ale já nemám pocit, že by to nějak mělo převálcovat běžnou tvorbu spisovatelskou, protože ano, pokud někdo chce psát na výkon, vytvořit bestseller, který prostě se bude prodávat po 10 000, po 100 000, tak třeba si to dokáže vygenerovat umělou inteligencí nebo s tím spolupracovat, na tom spolupracovat, pardon, s umělou inteligencí, ale pokud někdo bude chtít předat něco ze sebe a zároveň si na tom i něco uvědomit, jako třeba vidím těch žen spoustu na internetu, který prostě vypublikovali knihu, která zešla z nějaké jejich životní zkušenosti. To jsou knihy, které jsou teď obrovsky ceněné i čtenářsky. Tak v tomhletom samozřejmě umělá inteligence nikdy nebude hrát roli, protože to je ta naše vnitřní práce, ta práce té duše, to, proč literatura vůbec vznikla, nejenom předávání informací nebo nějaká zábava, ale i to, že něco to přináší tomu autorovi a zároveň i něco jeho čtenářům. V tom s tebou naprosto souhlasím. Já taky nemám pocit, že bychom se měli bát právě knih tvořených umělou inteligencí, protože teď je to veliký boom, ale tak jako vždycky ty lidi mají potom potřebu se stejně vracet zpátky, že jo. Dneska je velká tendence lidí odcházet právě z toho online světa a zase se vracet zpátky k těm běžným způsobům setkávání se, protože nám to potom chybí. Je to pro člověka přirozený být jako v komunitě. A vlastně to samé
jsem přesvědčená, je i to, co se týká těch knih, protože umělá inteligence je velmi dobrý pomocník, ale nikdy tam nemůže být úplně to, co vzejde čistě právě někde ta informace z té duše nebo z toho něčeho, co nás přesahuje. A to je nepřenosný. Takže vlastně vůbec bych neměla obavu, že to může být že to může znamenat zánik běžného psaní a běžné té literatury. Naopak, myslím si, že třeba v rámci nějakých textů, jako který jsou odborný, tak pokud to bude tvořit člověk, který tomu skutečně rozumí, použije tu umělou inteligenci, pak to okontroluje, protože tam mohou být chyby, tak vlastně je to přínosem. Proč ne? Ale běžný jako román nebo nějaká novela nebo pohádková knížka, aby to právě mělo, aby se to mohlo dotknout té duše, tak to prostě musí vzejít z nás. Přesně tak. Jo. Jako kávovar je úžasná věc, ale když si to kafe namileš někde na chalupě, tak si ho vychutnáš úplně jinak. Přesně, tak to jsi řekla krásně. To je to, co nám bude chybět a k čemu se budeme vracet. Nebo já v to aspoň věřím a doufám v to, že to tak bude. Že nás to bude táhnout zase zpátky k té opravdovosti, k tomu životu. A jak vnímáš odpovědnost literárního tvůrce? A věříš tomu, že příběh má moc proměnit svět, proměnit životy, dělat svět lepším místem pro život? Věřím, že ano, protože těch příběhů, který tuhletu, tuhletu věc přinesli do toho prostoru, určitě bylo nesčetně a jsou to ty příběhy známý, který všichni nějakým způsobem známe. No a osobní odpovědnost tvůrce, tak to je prostě tak, jak je kdo odpovědný ve svém životě, tak je odpovědný i v tom svém díle. To tady asi nemá úplně cenu zabředávat nějak do hloubky, protože když někdo prostě žije čistě a s ohledem na ty ostatní, nemyslím teď ohledem v tom smyslu, že jako jde přes sebe jenom proto, aby prostě pro ostatní udělal to nejlepší, ale žije prostě takovou tu svoji čistou osobní pravdu v souladu s tím okolím i, tak to prostě dává do té své literatury. A já se hodně setkávám s autory, kteří právě tvoří proto, aby těmi svými příběhy pomohli. Nejenom, že třeba zúročují svoje osobní poznatky, ale něco třeba z toho veřejného prostoru v nich tak něčím hýbe, že si řeknou, tak já zpracuju příběh, který tady tu látku přesně ukáže, aby si lidi uvědomili, že je tady tenhle ten problém a že se k němu jako společnost musíme nějak postavit. Jo? Takže tohle je taky hodně důležitá součást té literatury. Souhlasím. Aničko, určitě ženy, které nás poslouchají, tak nemůžou myslet jinak, než že ty jsi skutečně ženou, která jde navzdory strachu. Mě by zajímalo, jaký je dnes tvůj největší strach, jestli tam vůbec ještě nějaký je. Z čeho má ještě dnes strach Anna Burdová? No, to tady asi nemůžu úplně říct, protože se to týká jako hodně silný osobní roviny. Ale musím říct, že ty strachy už nejsou zdaleka tak silný, jako bývaly. Jo? Že neobstojím před někým nebo sama před sebou. Vím, že nedávno máme takový osobnostně rozvojový klub ještě s několika ženama a dělali jsme si takové cvičení o vnitřní síle a já jsem si na tom cvičení uvědomila, že tam mám někde strach, že ztratím právě tu svoji osobní sílu, ale ne
ve vztahu k ostatním, ale vůči sama sobě, jo? Že tam pořád mám asi nějaký ten pocit toho selhání svým způsobem. Takže ty strachy tak jako tam občas probublávají, ale musím říct, že už jdu s mnohem větší důvěrou, nemůžu říct, nebo nemůžu, neřekla bych s jistotou, ale s mnohem větší důvěrou, jak sama v sebe, tak hlavně právě v to, že ten život, který tady žiju, proč jsem sem přišla, že to má nějaký hlubší smysl a že to, co se uděje, že vždycky bude mít nějaký smysl a že vlastně tím strachem bych vyjadřovala tu nedůvěru a není proč Mhm. nedůvěřovat. To je velmi, velmi hezký. Velmi hezky řečený, že strachem by si vlastně jako znevážila tu důvěru, že by si ji snížila. Moc hezký. Co pro tebe znamená, dokonči mi prosím větu, co pro tebe znamená odvaha? Pardon, ať nejsem tak dlouho sticha. Uh, Odvaha to je uh, velký balík zkušeností a poznatků toho, jak jít právě životem s tou důvěrou. Jak nevzdorovat, jak nepodléhat tomu strachu. Mhm. Co by si dnes řekla své 5leté verzi? Té Aničce, která tehdy v tom vrtulníku měla i strach, že vlastně už neuvidí tu svoji rodinu, nevěděla, co se děje, co by si jí řekla? Neboj se, všechno je tak, jak má být a všechno bude dobrý. Mhm. Teď nás poslouchá mnoho žen, které třeba po tom tvém povídání zastoužily napsat ten svůj příběh. Jaké konkrétní kroky by měla udělat žena, která touží psát, tvořit, žít svůj příběh, ale bojí se? Uh, Já jsem měla nedávno klientku, která za mnou přišla s otázkou, jak mám začít psát. A když jsem jí odpověděla, začněte, pište, tak ona řekla, aha, to mě vlastně nenapadlo. Ale chápu, že když tam hraje roli ten strach, tak je dobrý jít za někým, kdo už píše a třeba se ho vzít tu odvahu, třeba zeptat se někoho, propojit se s někým a takhle si s ním o tom popovídat, probrat s ním ty svoje strachy, protože mnohdy jsou ty strachy spíš jenom jako slepá cesta, jo? Že člověk neví vlastně kam se dát, má představu, že to obnáší něco strašně velkého, těžkého, že to nezvládne a pak stačí s někým to chvilku probrat a si uvědomí, aha, ono to vlastně není tak těžký. Takže pokud není řečeno, že na ten začátek člověk musí být sám, pokud chcete psát a překonáte třeba tu svoji vnitřní obavu a začnete už jenom po malých kouscích, stačí pár vět, třeba jenom nějaký glosy, ne vysloveně začít psát hned román, protože samozřejmě, když si sedáme k papíru, ať už virtuálnímu nebo fyzickému, s tím, že ty jo, já teď jdu psát knihu, to je fakt jako velký, takže mnoho lidí se toho bojí a má tam v podvědomí i to, jestli já to dopíšu, jestli to zvládnu, jestli se to bude líbit, jestli to bude kvalitní, jestli to vůbec někdo bude chtít číst a kdo mi to potom vydá. Tam je těch obav jako velká spousta, takže oprostit se tady od toho a začít psát, dostat se tak jako do kontaktu s tím psaním, jenom třeba po malých úsecích právě toho textu, nějaký glosy, co teď zrovna cítím, na co myslím, co se mi líbí a tak. A pak teprve začít psát třeba to větší dílo, který by chtěli předat, anebo právě říct si někomu, kdo už má víc zkušeností, jen tak si s ním o tom popovídat. Mhm.
My v rozhovorech pro Cestu odvážných žen každou hostku žádáme o takovou jako týdenní odvážnou výzvu pro ty naše posluchačky. Jaká je tvá odvážná výzva pro ženy, které nás právě teď poslouchají? Sebrat odvahu pro to, po čem už dlouho toužíte, ale bojíte se pustit do realizace, anebo s s takovou vnitřní domněnkou, ale já nemůžu, protože někdo něco, nebyla bych tady třeba pro ty ostatní, nebo spousta z nás má takovýhle brzdy, tak sebrat tu odvahu pro to udělat třeba jenom první maličký krůček k tomu, co si moc přijete, o čem sníte a co byste rádi realizovali. Mhm. Moc hezký. Aničko, co tě v současnosti nejvíc inspiruje? Je to třeba probouzející se příroda, kdy cítíš, že už to sluníčko začíná mít pomalinku sílu, že se ozývají ráno ptáci. Co tě nejvíc inspiruje? Tak to jaro, to je prostě nejúžasnější období. Já miluju tady ten předjarní čas, jo, kdy vlastně se to z té zimy překuluje do toho jara. Teď opravdu ta energie tak jako vzlíná a člověk to cítí, že se to mění nejenom kolem něj, ale i v něm. Ale inspirace mně přichází v podstatě každý den v maličkostech, jo. Není to jenom to, že by se muselo stát něco velkého, nějaký jako zásadní popošťouchnutí, ale mnohdy i na maličkostech, čím víc člověk se začne soustředit právě na ty menší věci, nemusíme pořád čekat jenom ty velké věci, že nám něco spadne od někud, tak ta inspirace je opravdu i v těch maličkostech a mnohdy je to pro mě třeba i jenom komunikace s těmi klienty, jednak z jejich děl, nebo i když potom spolu máme konzultace a podobně, tak někdy stačí jedno slovo, jedna zmínka a já si řeknu, aha, vlastně jo, dobrý, jdu správným směrem, nebo ještě bych mohla udělat to a to, aby lidi, kteří mají podobné potřeby, třeba dostali ode mě nějakou odpověď na nějakou jejich otázku, takže nebát se zaměřit se i na ty malé věci. Mm-hmm. Já mám moc ráda právě to jaro, když to takhle začíná. A jak mluvíš o těch malých věcech, tak vlastně to pozastavení se nad tím, jak třeba se probouzí ta příroda a vidět v tom ten zázrak toho, že třeba z toho pupénu začíná najednou ten lísteček a že každý den je jakoby větší a větší a pak se to všechno promění v ty listy a je to vlastně nádherný. Dovolit si a uvědomit si, že se můžu zastavit, že se na to můžu každý den podívat nebo si na to každý den můžu sáhnout, uvědomit si to. Chce to asi velký kus odvahy, protože to zastavení v tom našem životě nám otvírá vlastně dveře k tomu, abychom mohli zaslechnout ať už teda volání nebo tichý hlásek toho vnitřního pozorovatele, jak se krásně nazvala, nebo té duše, nebo toho nějakého něčeho, co nás přesahuje. A je to přesně, jak to říkáš, v těch drobnostech, protože tam se potom probouzí i ta vděčnost za ten život, když vidím, jaký zázraky, nebo vnímám, jaký zázraky se kolem mě vlastně dějí každý den. A vždycky, i když je člověku nejhůř, ono se to pak velmi špatně hledá. Ale když je člověku nejhůř, tak vždycky i tam se najde nějaká drobnost, která ten den může trošičku udělat hezčím. A Přesně. ty máš svoji fenku Dixie. Ano. Je to tvoje vodící fenka. A jak tě mění? Protože ona je nejenom tvůj pomocník, ale zároveň taky společník v tom životě. Já mám 2 psy, takže vím, že život se psem je prostě jiný než bez psa. A jak tebe mění život s Dixie? Já musím říct, že mě hodně proměnila hlavně na začátku, protože já věřím, že každý
pes, samozřejmě, nebo mluvíme o psech, ale každý to zvíře je určitý charakter. Jo, každý je jiný. I když člověk má prostě několik psů za sebou, tak každý je úplně jiná osobnost. A já věřím, že každá ta osobnost člověku přijde do života v určitou etapu jeho života, kdy nejvíc potřebuje. A ta moje Hafina mi přišla do života ve chvíli, kdy já jsem právě začínala ten svůj nový život. Chtěla jsem právě být víc mezi těmi lidmi a tak, to už jsem teda chodila za těmi seniory, ale začínala jsem ten svůj nový život a ona je pes, který neuvěřitelně poutá pozornost, nejenom tím svým vyzařováním a tím, jak vypadá, protože je krásná, taková půvabná, ale ona je i nesmírně láskyplný tvor, takže chce být s každým kamarádka, jo, hnedka se s každým mazlit. A já jsem v tu dobu ještě nebyla úplně tak otevřená. Teprve jsem se otevírala tomu vnějšímu světu. A ve chvíli, kdy já jsem jí měla pár týdnů a měli jsme nějakou sešlost s kolegy a ona mě v podstatě zatáhla ke kolegyni, se kterou jsem jako si moc zrovna nerozuměla, neměla Mhm. jsem ani úplně jako blízko, tak jsem pochopila, že ten pes jako mě má právě propojovat ještě víc s těma lidma, než jak bych si dokázala představit. Takže kdyby mi přišla do života dřív, tak bych to asi jako těžko rozdechávalo, musím Mhm. říct. Mhm. Že ona mě naučila opravdu, jo, to je taková ta čistá bezpodmínečná láska, která z toho psa úplně jako prýští a nevyhrazuje se vůči nikomu, nehodnotí, prostě všechny má ráda. Takže tady to mě učí. Jak ji takhle popisuješ, tak je to jak ta naše čubina, ta naše nána, protože to je taky milovník všech. Staffordshireský bull terrier, oni to mají prostě v povaze a Mm. to se vždycky smějím, že ta by odešla i se zlodějem, kdyby ji pohladil, ale tak zase tady máme toho Brownieho, to je americký Stafford, tak ten by neodešel takhle s nikým, ani by se nikoho takhle nepustil, tak to máme tak hezky jako vyrovnaný, jak tu ženskou, tak tu mužskou vlastně stránku. Mm. Ale je pravda, že je asi pro tebe ten život potom takhle s tím psím parťákem mnohem jako otevřenější a vlastně přináší mnohem více svobody. A kdy jsi se naposledy cítila jako úplně svobodná, kdy vlastně si vnímala, že můžeš roztáhnout ty křídla, že vlastně tě nic v tom životě nedrží, nebrzdí, neomezuje. Byl takový okamžik? No a je to pár dní zpátky. Stalo se mi to v jedné konkrétní situaci, kterou tady nebudu úplně rozebírat, protože je to moje osobní taková jako záležitost, ale já jsem hodně dlouho žila v zajetí nějakých představ toho, jak by se měla vyvíjet, jak by se měla vyřešit, kdo by ji měl vyřešit a že já vlastně jsem v té situaci tak jako bezmocná. A najednou se to úplně otočilo a já jsem si říkala, ty vlastně, teď je to na mě. Tak já to prostě udělám takhle a uvidíme, jak se ty věci poskládají. A udělala jsem první krok a najednou se ukázalo, že jsem opravdu dlouho žila v zajetí nějakých svých představ o tom, jak ta situace je postavená a jak by se měla řešit. A další lidi, kteří v ní byli zaintegrovaní, tak se zase mysleli o tom, že já to mám nějak. Takže ve chvíli, kdy jsem pocítila takový to, zbavila jsem se toho vnitřního sevření, že já v tom nemůžu nic udělat a musím jenom čekat, jak se to vyvine. A řekla jsem si tak a teď já prostě převezmu tu iniciativu, udělám ten první krok, ať buď toto spadne celý a prostě z toho nic nebude, a nebo se to nějak pohne. A vlastně jsem v tom cítila opravdu, jak ty říkáš, tu svobodu, jo. Já můžu v té věci něco udělat. Neměla jsem tam to sevření tou obavou, co z Mhm. toho bude. Měla jsem tam ten pocit té bezmoci, já nemůžu nic. Tak jsem prostě udělala ten první krok a najednou prostě všechno dobrý. A Mhm. věci se hýbou. Je to tak, že když nevíme kudy kam, tak někdy je tou nejlepší volbou všechno pustit a nechat ten život, aby se poskládal sám.
Přesně tak. Aničko, když nás teď poslouchají třeba babičky nebo maminky nebo tety a láká je ta tvoje tvorba, tak kde můžou najít tvoje knihy, kdyby si je chtěli přečíst s dětmi nebo si je darovat třeba i jenom sami sobě? Ty knížky až na jednu, která je doprodaná, to je ta knížka Kdo v přírodě čaruje, když jsem tady mluvila o té spontánní Mhm, inspiraci z té mhm, přírody, tak to je právě knížka, která vznikla na základě toho, tak ta už je rozebraná, ale určitě bude v knihovnách a ty knížky jsou běžně dostupné v online knihkupectví a já je mám i na svých stránkách, takže kdyby někdo chtěl třeba knížku přímo ode mě s nějakým osobním věnováním, jo, ráda taky pošlu. mhm. Když by chtěli ženy knížku právě s osobním věnováním, tak stačí ti napsat, máš tam uvedený někde nějaký jako e-mail nebo něco, takže můžou napsat, že by rádi a domluvit se přímo s tebou. Mhm. Ano, můžou na moje osobní stránky, tam je buď to napsat, nebo vysloveně si rovnou objednat ty knížky, mám tam jakoby e-shop, takže, Takže ale můžou. můžeme i předem se nějak Mhm. dohodnout. Výborně. Co by si vzkázala ženám, které pořád ještě čekají na to, až budou dost odvážné? Ať nečekají, protože jsou odvážné už teď. Mají to v sobě, jenom si to musí připustit. Mhm. Ničko, tvůj příběh je důkazem toho, že každá z nás může být autorkou svého vlastního života. A pro naše posluchačky, které dnes tvoje slova inspirovala k touze změnit svůj příběh, jaký by byl ten tvůj první krok? Co bys jim vlastně poradila? Jak začít? Tím bych v podstatě navázala na tu předchozí odpověď, už teď ho píší, takže stačí jenom přijmout tu skutečnost, že ten příběh si opravdu tvoří sami, nejenom nejsou jen oběťmi těch vnějších okolností, ale vždycky je tam velká substance toho, jakou energii do toho náší oni. Takže pokud si jim něco nelíbí, tak neříct jenom, no ale já s tím nemůžu nic dělat. Už jenom ten osobní postoj, ta změna toho osobního postoje je velký díl k tomu, aby začali ten příběh žít a psát tak, jak oni chtějí. Mhm. Já bych na to navázala, protože tak, jak jsi to krásně řekla, tak to je vlastně jeden z důvodů, proč jsem vytvořila Kořenové kroniky. A myslím si, že dnešní rozhovor s tebou byl nesmírně inspirativní. Přinesl nové vhledy na to, jak ten život vlastně můžeme vnímat, jak ho můžeme cítit, procitovat, prožívat. A pokud, milé posluchačky, právě cítíte, že je čas začít psát svůj příběh jinak, tak bych vás ráda pozvala do kurzu Kořenových kronik, kde to je vlastně o tom, že se učíme psát svůj příběh tak, jak si ho přejete prožít. A v Kořenových kronikách se nestanete jen pisatelkou svých vzpomínek, stanete se autorkou svého vlastního příběhu, protože, jak už jsem zmiňovala, autorka je ta, která rozhoduje o tom, jak její příběh skončí. A možná si říkáte, ale já přece nemohu změnit to, co už se stalo. To máte pravdu, ale můžete změnit to, jak nahlížíte na to, co si z toho odnášíte a především, jak váš příběh bude pokračovat dál. Protože stejně jako Anička dokázala za své bolesti vytvořit poslání, nádherný poslání a když se pak podíváte na ty její knížky, tak i ty ilustrace a všechno k tomu, to je kouzelný. Opravdu jako, to jsou ty okamžiky, kdy si říkám, škoda, že už ty děti nemám malý, protože bych jim to ráda předala, ale vzhledem k tomu, že nejstarší dceři bude 23 let a nejmladšímu je 12, tak už mají trošku jiné potřeby a touhy, co se tohoto týče. Tak vlastně i vy můžete z těch svých zkušeností, těch krásných i těch těžkých, vytvořit sílu pro svou budoucnost. A pokud cítíte, že je čas přestat být jen pozorovatelkou svého života a začít být jeho aktivní autorkou, tak pak na vás Kořenové kroniky čekají na webu Cesty odvážných žen. Já bych, Aničko,
měla ještě možná otázku, protože je to věc, kterou během našeho povídání asi přišla na mysl mnoha ženám. Kdyby si mohla na jeden den vypůjčit zrak, co by si chtěla nejdřív prohlédnout? Nebo měla bys vůbec potřebu ještě se jako mít možnost podívat na ten svět očima, tak, jak ho dnes třeba nevnímáš? To je zajímavá otázka. Ani jsem nad tím vlastně nikdy nepřemýšlela. Je pravda, že si občas vzpomenu ještě z doby před těma v těch 5 letech nebo do těch 5 let, kdy jsem viděla, tak si tak jako občas vzpomenu, jak jsem třeba viděla letadla na obloze a tak, ale Hmm. já jsem vlastně s tou svojí situací tak zžitá, že jsem s tím asi v pohodě, že to je tak, jak to je. A na rozdíl třeba od svých kamarádek, který jsou maminky a nevidí, tak ve chvíli, kdy jsem je slyšela říkat, že jim celý život nevadilo, že nevidí, až ve chvíli, kdy to malé dítě začalo se prostě někde batolit a tak a oni Mhm. měli pocit, že nemají tu kontrolu úplnou nad ním. Takže v tu chvíli jim to začalo vadit, tak já prostě tady ten problém jsem tam nikdy neměla a je pravda, že třeba když jsem se pohybovala v té přírodě, tak jsem s sebou nosila foťák a když jsem chtěla něco vidět, nějaký detaily, tak jsem si to prostě vyfotila, doma jsem si to promítla na počítači, na velký monitor a přiblížila si to a až mě fascinovalo, co všechno jako může být na těch fotkách vidět. Mhm. Takže jsem s tím prostě zžitá a asi jako vysloveně netoužím potom, aby se mi ten zrak vrátil. Mhm. Náš rozhovor se chýlí ke konci. Je něco, co bys ještě ráda třeba vzpomenula, na co jsme třeba úplně nenavázali nebo čeho jsme se nedotkli? Já myslím, že jsme řekli všechno a co mělo být řečeno a pokud ženy dokoukaly až sem, tak co jim skrz ten náš rozhovor mělo přijít, tak jim určitě přišlo. A pokud to třeba byl impuls k tomu, aby pokračovali dál na té své cestě se mnou, s tebou, nebo třeba jenom sami za sebe, nebo aby si právě řekli třeba o tu pomoc, podporu někomu, tak nebo někomu zavolali, tak jak jsme říkali tady v jednu chvíli, napsali Mhm. zprávu, neodkládali prostě ten život svůj, tak věřím, že ten rozhovor už jako přinesl to, co kdo měl slyšet. Mhm. Já si myslím, že právě to připomenutí teďkon toho, že by měli napsat tu zprávu nebo zavolat někomu, že to je na ten závěr asi to nejkrásnější, co si mohla vzpomenout. I přesto, že celý rozhovor s tebou byl uchvatný, opravdu uchvatný. Jsem za to moc ráda, protože i pro mě tam spoustu věcí bylo nových. Nevěděla jsem je z tvého života, neznala jsem je. A ta nezdolnost, obrovská nezdolnost a obrovská víra v to, že se všechno děje tak, jak má, z tebe opravdu čiší. Mnohokrát si to tam zmínila. To si myslím, že je věc, kterou bychom si měli často připomínat. Často bychom si měli vzpomenout na Aničku Burdovou a na to, že se věci dějí v životě tak, jak se dějí, protože i já k tomu tak v životě přistupuju. A vlastně ta informace o tom, jakým způsobem třeba pracuješ se strachem, že se mu dokážeš postavit čelem, že vlastně se ho dokážeš zeptat, proč tady jsi, co mi máš ukázat. A i mu třeba říct, ať teda odejde ve chvíli, kdy ho tam nechceš, je něco, co mnoho žen třeba ještě nikdy neskusilo. A až příště ten strach přijde, tak na základě tohohle našeho povídání si na to můžou vzpomenout a můžou to poprvé v životě vyzkoušet. A pocítit, jaké to je, když vlastně se z toho strachu, z toho bubáka obrovského stane náš přítel, náš průvodce, náš pomocník, protože ve chvíli, kdy začneme pracovat s tím strachem, tak zjistíme, že skutečně nám může být mnohdy velmi nápomocný a velmi užitečný. Ale nesmí převzít kontrolu nad naším životem, protože potom
se stáváme otroky vlastních bludů, představ, strachů, obav a to nikdy nevede k radosti. Mhm. Takže Můžu jenom, ano, povídej. jenom jestli můžu, teď jak jsi mluvila o tom strachu, že to může být velký bubák, mně se vybavil jeden můj sen a tak mě napadlo ještě, že bych tady zmínila, hodně důležitá je, nebo důležitá, ale přínosná je práce se sny. Ono teďko taky je to takové odvětví osobnostně rozvojové, kterému se tady u nás věnuje pár lidí, jak třeba pracovat se sny a jak si v těch snech taky jakoby tvořit tu svoji realitu. A já jsem si na to vzpomněla, protože jak jsem mluvila o tom Bubákovi, o tom strachu, tak já jsem měla několik let zpátky taky takový, dalo by se říct, lucidní sen, kde na mě útočilo nějaký velký zvíře a teď já jsem si v tom snu řekla, a jo, vlastně takový to uvědomění, vždyť já si vlastně můžu, já jsem ve snu a můžu si to tvořit, jak chci. A Mhm. tak já se nemusím vlastně bát. A teď ve chvíli, kdy jsem si to v sobě tak jako přepla, že se nebudu bát, tak najednou to velikánský zvíře se změnilo v takovou malou plošivou hračku, která na mě dělala nějaký dě. A já jsem se tomu prostě začala smát. Takže taky třeba námět pro někoho z posluchaček, divaček, že práce se sny je taky docela přínosná v Mhm. tom. Vidíš, a to si mě ještě navedla k tomu, že já, když pracuji se strachem, velmi často právě nabádám ty lidi, aby ten strach požádali anebo mu nakázali, aby se ukázal ve své pravé podobě. A přesně to, co si popsala, se potom děje. Z toho velkého, strašlivého bubáka, ze kterého fakt máme strach a nemůžeme někdy třeba strachy ani mluvit, tak se právě stane nějaký takovejhle mini pidi myšák, něco prostě, co vlastně vůbec strachem není. A jenom se nám to tam takhle ukázalo, aby nás to zastavilo na té naší cestě, aby jsme se vyděsili a neudělali ten krok dál. Takže i tohle to tam může být. Požádat nebo nakázat tomu strachu, aby se ukázal ve své pravé podobě, protože mnohdy to je vlastně něco, co potom je takhle úsměvný a ještě to může vydávat takovýhle zvuky. Takže Aničko, já ti z celého srdce moc a moc děkuju za tvůj čas, za možnost s tebou sdílet tenhle ten rozhovor, protože pro mě to bylo opravdu nádherný, krásný. A ta síla, ta energie, která z tebe jde, tak je vlastně něco, co si myslím, že bychom si měli opravdu, opravdu připomínat. Velmi často. Protože někdy máme pocit, že ty naše životy nestojí za nic, nebo že naše trápení je veliký. Ale všechno, co se nám děje, se děje z nějakého důvodu. A vždycky je ten důvod to nejlepší pro nás, i když to tak v tu chvíli nevypadá. A Přesně. vlastně tohle uvědomění si myslím, že je hlavním takovým poselstvím toho našeho dnešního povídání. Přesně jak jsi říkala, že by si to vzkázala té své 5leté verzi. Že všechno, co se děje, je vlastně v pořádku a že i ona bude v pořádku. Takže ať už se vám, milé ženy, cokoliv teď děje, s čím si nevíte rady, nebo máte pocit, že to už nejde jinak, tak věřte, že se to děje v tom nejlepším slova smyslu ve váš prospěch. A že i to přejde a pak si jednoho dne řeknete, aha, přesně jako Anička, teď už vím, proč se mi to dělo, teď už se poskládala ta skládačka a teď už to konečně dává smysl, že jsem musela projít tím, čím jsem prošla, abych dnes mohla být tam, kde jsem. A za to ti, Aničko, patří obrovský dík, protože tvůj příběh, budu se znova opakovat, ale je neskutečnou, nádhernou inspirací o tom, jak žena může být silná, svobodná ve chvíli, kdy začne naslouchat tomu svýmu vnitřnímu průvodci, vnitřnímu hlasu své duše, ať už si to nazvete jakkoliv chcete. Děkuju. Já moc děkuji za pozvání a přeju tobě i divačkám, posluchačkám jenom všechno nejlepší. Děkujeme a tobě také. Děkuju moc. Děkuji.